Čau, dobrý den, moje jméno je Koťák. Vlastně přezdívka. Moje jméno je Jakub Kotek. Společnost Kaufland, to je ta firma, co prodává potraviny, se rozhodla oslovit mladší publikum a tak mi řekla, hej Kubo, my tě potřebujeme. A já, víte vůbec, kolik mi je, no nevadí. Díky tomu je tady se mnou ještě Teres. Čau Teres. Ahoj, ahoj. Teres je mladší, než jsem já. Jsem mladší. Ale je nadšená. Jsem nadšená. Ano. Moc, počítali tady. Já tady televize měl. Ano, televize. Výborně, tak a tímto se dostáváme do naší první části. Je to vlastně teleshopping. Wow, slovenský kartáček. Wow, Nintendo. Super. Znáte to vy mladí? Já to znám. Ty to znáš. Nintendo Switch, no tak jo vy mladí. Jo, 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 tady, SodaStream. SodaStream, dělá to bublinky. Wow. Máme tady. PlayStation 5, nikdo ho nemá, vy můžete. Jo, wow, počkej se to hrát. Videohry, skvělý videohry, máme moc rádi. Obrovská výhoda těch produktů, co tady vidíme, je, že můžeš je vyhrát. Jo, když půjdete na Kaufland.cz do sekce adventní kalendář. Tak takováhle kategorie tam přesně je, nebo sekce. Tak takováhle sekce, ta tam přesně je. Přesně tak. No, a vy se každý jeden den, od prvního až do 24. Kdy jsou? Vánoce. Pravně, dobře ty. Tak, tak každý den máte možnost soutěžit o jednu z těch věcí. Přesně. Třeba o tenhle ten sonický zubní kartáček Philips Sonic boží. Nebo tenhle úplně super čupr JBL reprák. Víš, co je super, se na tím reprákem se můžeš koupat ve vaně. Paráda. Děláte společně bubliny a tak. No nic, tak to jsme byli my, já jsem Koťák, tohle je Teres a budeme vás tady šikanovat, protože ty ceny opravdu stojí za to. A proč je kupovat za peníze? To už se dávno nedělá. Ne asi. Že Kaufland si pro vás připravil adventní kalendář, do kterého se můžete zapojovat každý den od 1. do 24. prosince a tak hrát o naprosto super ceny. Jak jsem říkala, začínalo se už 1. prosince, takže teďka můžeš jít na jejich web kaufland.cz, otevřít si třetí okénko a pokud se ti tam bude líbit ta cena, která se ti tam zobrazí, tak hnedka pod tím můžeš vyplnit formulář a tím se zapojíš do losování právě o tu cenu. A takhle můžeš postupovat každý den až do Vánoc, například dneska se hraje o elektrokoloběžku, což mi přijde jako úplně super cena a samozřejmě spousta dalších velkých cen, takže tady ti házím odkaz, určitě se zavrkni a zapoj se! Čoky, právě jsem teďka dorazila ze školy domů, proto vám to chci říct ještě tady v mluvených storíčkách. Každopádně dneska ve 12 hodin bylo odhalení mojí figurky a taky byl spuštěný prodej. A já jsem to úplně jako nadšená, že vám to tady konečně takhle můžu ukázat, že vám ji takhle jako oficiálně můžu fakt už představit, protože mi se strašně líbí, mám z ní obrovskou radost, už tady pár dní mám dokonce i vystavenou v pokoji, takže jsem ráda, že vám ji tady můžu už ukázat takhle na storíčkách. Máme tady dokonce ještě takhle krabičky další, já jich mám hned tady několik jako doma, jo, ale mám tady ještě takhle jedno. Všude mě tam označujte určitě. Čouky, jak se vám líbí můj nový merch, protože jak říkám, už po 150